Čus, nějakého dalšího videa. Dnešní video bude trochu jinačí, nebo to svitka, ale bude to z fotbalu. Budeme se zakopat. Teď jsem na planej a ukážu, co tak jako umím. Hraju fotbal za 8. ligu, za muže a hraju asi 3 měsíce, tak není to nic moc, ale pro mě to jde. Už jsem tady, už jsem ještě a zkusím natočit nějaký dobrý záběry. Tak, už jsem tady, teď se půjdu převlíct, půjdu se rozcvičit a budeme kopat na bránu. Tak jo, už jsem přelečený, mám tu balon a teď se půjdu rozcvičit a snad natočím nějaký dobrý záběry z toho. Teď zkusím dávat góly takhle z rohu a zkusím to zakroutit takhle z čáry přímo do brány a uvidím, jak mi to půjde. Tak jdem na to. Tak, teď jsem na chvilku pauzu, napiju se, dám si kapsičku a pak bych šel střílet přímáky. Nějak jsem postavím branku jako zeď a tak. Tak, mám tu nějak postavený přímák, mám tu branku danou jako zeď a budu se nějak snažit to kopnout a hezký gol. Tak snad se na to bude dá koukat. No, jakoby, jak to říct, mě říkají jakoby král přímáků, jo. Jako teď na první pokus to bylo vidět. Budu rád, když to nebyla náhoda. Tak teď koukejte, jak tam poletí další. To se dá. El portugués con pierna derecha, el golpeo de Cristiano, ¡qué golazo! ¡Golazo de Cristiano Ronaldo! ¡Sí! No, tak to byl takový decentní. Trochu na Declana Rice jsem to jako vystřelil. A dobrý. Teď si zase dáme něco na přední tyč.
teď si poslal nějak branky a budu dnes makličkovat. A to bude tak poslední cvičení a pak půjdu domů. Tak jo, už jdu domů, jsem docela vyřízený už. Tady vlastně to video začalo, tak tady ukončím. Bylo to fajn, jestli se vám takovýhle způsob videí líbil, tak od něho můžu dělat častěji. A jo, už jdu na bus. A doufám, že se vám to video líbilo, jestli ano, dejte like, dejte odběr. A zase někdy se uvidíme. Tak čau.